tomto videu se vrátíme zpět na Zem a podíváme se na pozemské plavidlo X-303, známé také jako Prometheus. Každopádně pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr a zvonek, čímž podpoříte růst tohoto kanálu, anebo skrz Patreon a podpořit tak nezávislou produkci, což povede ke zlepšení techniky pro tvorbu těchto videí a streamů. Jinak vpravo nahoře budete mít kartičku odkazující na playlist této série. Jo a nezapomeňte si přečíst připnutý komentář dole pod videem. X-303 byla vesmírná loď postavená tajně na Zemi pomocí technologií získaných velením hvězdné brány. Stejně jako stíhačka X-302 je X-303 výhradně pozemská konstrukce. Stejně jako 302 má inerciální tlumiče, umělou gravitaci a antigravitační systém, který umožňuje plavidlu vznášet se ve vzduchu. Její posvětelné motory jsou schopné vynést plavidlo z povrchu na oběžnou dráhu za méně než 30 vteřin, a má také hyperpohon na bázi Nakhadria. Na rozdíl od 302, která je navržená jako obranný stíhací letoun, 303 byla vyvinuta jako reakce na Goa'uldský Hatak, což je mateřská loď. Jedná se o první hlavní loď amerického letectva. Je však mnohem menší než Hatak. Jeho rozpětí se skládá z více jak 17 palub a je schopno nést více než 100 personálu a také 8 302 v hangáru. X-303 byla zkonstruována v podzemní hangárovém zařízení s označením Area 3792 NV pod názvem Projekt Prometheus. Její vývoj byl tak velký projekt, že zachování jeho utajení se ukázalo jako nemožné, protože informace unikly k reportérce Julie Donovanové. Ve snaze minimalizovat potenciální odhalení projektu souhlasil prezident Spojených států s tím, že Donovanové, jejímu producentovi a kameramanovi bude poskytnuta prohlídka X-303. Tvrdilo se, že mimozemská technologie, kterou začlenili, byla ve skutečnosti zachráněna z UFA, které havarovalo poblíž Fairbanksu na Aljašce v roce 1978. Během prohlídky převzal kontrolu nad lodí kameraman, který byl ve skutečnosti zlotřilý agent NID, pracující například z plukovníka Franka Simonse. Agentům se úspěšně podařilo ukrást loď a vzít ji do hyperprostoru. Hyperpohon, který pro Simonsen nakonfiguroval Goa'uld obývající Adriana Conrada, však selhal a místo toho nasměrovalo loď na neznámé místo. V první misi lodi odtáhli Asgardé X-303 do Otaly v naději, že by mohla být použita k uvěznění replikátorů uvnitř dilatačního pole. Během této mise upravili Asgardé štíty a motory lodi na jejich maximální potenciál. Po úspěšném dokončení této mise Asgardé poskytli lodi své štíty jako gesto vděčnosti. X-303 nakonec převzala označení BC-303 a jméno Prometheus. V této funkci sloužila jako vlajková loď flotily Taury a obdržela další vylepšení od Asgardů. Poté, co byl Prometheus téměř 4 roky v provozu, byl nakonec zničen v bitvě u Tagelu, ke které došlo v únoru-februára roku 2006. Ačkoliv byly později vytvořeny plány na stavbu celé flotily letounu BC-303, po představení bitevních křižníků třídy Daedalus bylo BC-303 zastaralé, takže Prometheus zůstalo jediným plavidlem své třídy. Plány návrhu pro X-303 bez asgardských upgradeů byly poskytnuty Ruské federaci v roce 2002 spolu s plány pro stíhačky X-302. Rusové však zjevně žádná taková plavidla nevybudovali. Prometheus měl celou řadu prostředků ke komunikaci uvnitř i mezi loděmi. V koridorech a místnostech po celé lodi byly pro komunikaci uvnitř lodí umístěny tradiční telefony. K dispozici byla také schopnost integrovat systém do bezdrátových sluchátek.
Loď má také interkomový systém. Mohl být aktivován na můstku jednou ze stanic a také mohl být aktivován přímo z velitelského křesla. Prometheus byl vybaven audio i videokomunikací. Přestože byly komunikační satelity mimo provoz, Prometheus dokázal vytvořit zabezpečený přenos videa přímo do oválné pracovny, která se zobrazovala na monitorech nad hlavním oknem. Boční prohlížeč také zobrazoval videokomunikaci, která byla integrována s mimozemskými loděmi, například z Asgardy nebo Goa'uldy. Loď mohla také vysílat pouze zvukové zprávy na více frekvencích a obsahovala funkci překladů vysílání do goa'ulštiny. Signál však nemohl proniknout skrz antické štíty, jak tomu bylo při objevu jeskyně Avalon Glastonbury. Prometheus měl inerciální tlumiče a technologii umělé gravitace, která cestujícím umožňovala hladkou jízdu, podobně jako v rychlém výtahu. Když se ukázalo, že lidé z filmového štábu Julie Donovanové byli zlotřilí agenti NID, kteří ukradli loď, major Samantha Carterová byla uvězněna na patře, které nemělo zavedené systémy umělé gravitace, a když byla loď vzata do vesmíru, zažila nulovou gravitaci. Taury nevlastní štíty vlastní konstrukce. Místo toho využívají goa'uldské štíty pomocí reverzního inženýrství. Tyto štíty byly však nahrazeny štíty asgardského původu, které jim byly darovány jako poděkování za pomoc, kterou Taury poskytly Asgardům v jejich konfliktu s replikátory. Asgardské štíty byly nejprve nainstalovány na Prometheovi a nakonec na lodi Daedalus, což Taurium umožnilo lépe čelit válečným lodím Goa'uldům. S invazí Oráju se však štíty Promethea ukázaly být prakticky neúčinné proti mocným zbraním Orájů. Prometheus měl trojnožkový podvozkový systém s jednou nohou v přední části lodi a dvěma vzadu. Štíhlá střední část lodi neměla oporu. Loď potřebovala zapojit zpomalovací trysky, aby před přistáním získala stacionární bod nad povrchem planety. V procesu přistání s největší pravděpodobností pomáhal antigravitační modul. Podvozek fungoval právě tak na proudovém letadle a mohl být zatažen zpět do těla lodi. 303 má také neznámý počet únikových modulů. Podsvětelné motory umožnily Prometheovi zrychlit na 110 000 mil za vteřinu, což byla více než poloviční rychlost světla. Aby mohly nastartovat motory, musel být zapalovací modul skalibrován. Pokud by byl mimo určené rozpětí, modul by schořel a motory by se nepodařilo nastartovat. Podsvětelné motory umístily Promethea na oběžnou dráhu Země za méně než 30 vteřin. Řídící relé pro podsvětelné motory bylo umístěno na palubě 8. Podsvětelné motory mají různý výkon, který je řízen kormidlem lodi. Jeden takový výstup byl označen jako nouzový tah a byl použit, když Prometheus opustil Antarktidu, aby se setkal s Anubisovou flotilou na oběžné dráze Země. Motory hyperpohonu byly nejprve poháněny silným, ale vysoce nestabilním minerálem zvaným Nakadria ve formě jádra reaktoru Nakadria. Byla nainstalována vyrovnávací paměť, aby se zabránilo kritickému stavu reaktoru v důsledku nestability Nakadria. Později byla Asgardy nainstalována nová technologie hyperpohonu. V té době však loď provozovala dočasnou úpravu motorů hyperpohonu z Alkeše. Obdélníkové gongoly hyperpohonu byly vidět na obou stranách zadní části lodi. Motory hyperpohonu při aktivaci svítily modře. Řídící systémy hyperpohonu byly chráněny kódy, ale tyto kódy mohl přepsat každý, kdo byl obeznámen s krystaly používanými v těchto řídících systémech. Systém chladící kapaliny motoru probíhal po celé délce štíhlého středního úseku lodi a do zadní části, kde byly umístěny motory. Kosmické plyny mohly interferovat se stejnosměrným tokem energie do emitoru hyperpohonu
a zabránit tak úplnému vytvoření hyperprostorového okna. Když byla snížena síla emitoru hyperpohonu, bylo možné vytvořit částečný posun do hyperprostoru, který by mohl dočasně vynést loď z okolního časoprostoru. Pokud by byl Prometheus vyzván, aby podnikl cestu do galaxie Pegas pomocí asgardského hyperpohonu, trvalo by to přibližně 18 dní, protože to je doba, po kterou jsou lodi třídy Daedalus schopny podniknout cestu pomocí svých asgardských hyperpohonů. Ke zpomalení Prometea byly použity zpomalovací trysky. Byly umístěny na přední straně velkých obdélníkových motorových sekcí hyperpohonu a byly aktivovány SG-1, když přistály na planetě Hala. F-303 má 16 děl, které se staly standardem pro stíhačky F-302 a všechna plavidla třídy Daedalus pro boj. Jen několik výstřelů dokáže relativně rychle eliminovat goa'ulské letouny a způsobit poškození Alkeše a Hataku. F-303 má 12 raketových baterií a na Karhem vylepšené jaderné hlavice. Tyto rakety jsou schopné relativně rychle eliminovat goa'ulské letouny a způsobit velké škody Alkeši a Hataku. Orajské štíty jsou ale výrazně silnější. Prakticky nemožné je zdolat. Tak přátelé, tohle byla X-303, která byla bohužel jediná svého druhu. Ale mám takový pocit, že jsem na něco zapomněl, čili pokud jste narazili na nějaké nesrovnalosti nebo nějaké chyby, nebo jsem se v něčem spletl, prosím, napište to dolů pod tohleto video. Jo a ještě mi napište, co byste chtěli v příštím lore videu. Každopádně zej slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu, jeho budoucnost a také nezávislost, co se týče produkce, protože díky novým pravidlům tady na YouTube už ten kanál skoro nic nevydělává, takže jediný výdělek z této produkce pochází z Patreonu, čili díky všem, co podporují nezávislou produkci skrz Patreon. Kdybyste měli zájem o tuhletu formu podpory, tak dole v popisku videa máte odkaz na Patreon a tam naleznete veškeré informace a veškeré benefity, jako například, že uvidíte o několik hodin dřív nebo o několik dní dřív videa, anebo že dostanete odznáček v chatu na live streamech a mnoho dalších benefitů. Jinak dole v popisku videa máte také odkazy na mé sociální sítě, na můj Steam, na můj PlayStation a také na můj Discord. A jinak, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, sdílení, zvonek, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Toť vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí u nějakého livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Mějte se.